Opatření ohledně koronaviru se dotýkají i sportovců. Akademie individuálních sportů proto upravuje náplň tréninků. Například u střelců se změny nedotknou. Plavci jsou na tom ale podstatně hůře. Atleti zrušili dubnové soustředění ve Španělsku, plavci odvolali soustředění na Kypru. Tyto postihlo nejvíce, poněvadž nemají přístup do bazénu, takže posilují, běhají všichni v domácích podmínkách. Příkladem jde tenista Jonáš Horejtek, který má před sebou kondiční cyklus. Slalomářky na divoké vodě Antonie a Bára Galuškovi trénovali do poslední chvíle na jihozápadě Francie a nyní jsou v karanténě. Opatření se dotkly i olympijské naděje v boxu Lenky Bernardové. Boxerka Lenka Bernardová se snažila do poslední chvíle dostat na olympiádu. V pondělí 16.3. měla boxovat v Londýně, zrušili kvalifikaci na místě. Opatření se částečně dotknou i triatlonistů. Ti zatím mohou trénovat kolo a běh. Plavání ale musí nahradit kondičním tréninkem. Ostatně stejně jako dalších 60 členů akademie.